Já děkuji za slovo. Vzhledem k tomu, že mám velmi omezený čas a moje povídání původně bylo naplánované na 3,5 hodiny, tak já se pokusím zkrátit to své povídání na nějakých 15 minut, takže se pokusím z toho příspěvku vytáhnout to nejpodstatnější s tím, že celou prezentaci jednak máte k dispozici online, včetně výzkumné zprávy, která vlastně zachycuje podrobnosti o tom, jaká je situace, co se týče umělé inteligence na českých školách. My jsme před asi 5,5 rokem v médiích zaznamenávali velké množství článků a zpráv, kde bylo napsáno, že české školy vlastně vůbec nereagují na nástup generativní umělé inteligence. Vycházely takové texty, že učitelé zakazují žákům používat AI a že AI nás zlikviduje a skončí vzdělanost a podobně. No a my jsme se rozhodli, že prostě pozbíráme data a zkusíme zjistit, jaká je reálná situace. Takže jsme v dubnu 2022 začali vlastně sbírat data od všech škol v České republice. Skončili jsme v červnu, takže těsně před prázdninami, a pokusili jsme se sestavit nějaký datový set, který by fakt ukazoval realitu, který by ukazoval, jaké jsou postoje českých učitelů k umělé inteligenci, kolik z nich jsou teda ti zakazující, kolik z nich jsou zase progresivní, jaké nástroje si vyzkoušeli a s tím třeba mají negativní zkušenost, protože musíme počítat i s tím, že ne každý učitel je prostě nadšenec, člen nějaké pozitivní deviantní skupiny, jo, která je nadšená do AI a která prostě to AI propaguje. Takže samozřejmě jsme narazili na učitele, kteří to nechtějí, kteří s tím prostě nesouhlasí a tak dál. S tím, že ten soubor náš zahrnuje 2175 pedagogů především ze základních škol, takže drtivá většina toho souboru jsou základky. Poměr prvního a druhého stupně přesně odpovídá klasickému poměru rozložení učitelů na základních školách a je to reprezentativní soubor. A máme tam právě i ty starší učitele. Máme tam normálně klasický model, máme tam 70-leté učitele, stejně jako 25-leté učitele. Máme tam ty nadšené učitelky, které 65 zkouší jako používat ChatGPT a zkouší s ním prostě pracovat. Takže je to soubor, který je jako reprezentativní a dá se z něj něco vyvozovat. Vzhledem k tomu, že první část toho mého povídání je hodně orientovaná na názory, tak já ji s dovolením úplně přeskočím, protože my se zaměříme hlavně na zkušenosti. Podíváme se na konkrétní zkušenosti pedagogů, takže já teď přeskočím několik slajdů, které ale budete mít bez problémů k dispozici v rámci online prezentace. Jsou velmi zajímavé, doporučuji, vraťte se potom k ním. A jo, jsou tam třeba takové názory, jako třeba co se stane se světem pod vlivem umělé inteligence, co si učitelé myslí, jestli svět skončí, jo, jestli nás zlikviduje, jo, jsou tam i ty modelové situace, Terminátor a podobně. Jo. Takže tohle všechno tam je. Jo. A já bych začal tady tímhle slidem, tímhle ještě ne. Je to hodně, jo. Protože máme jenom pár minut. Tak, tímhle slidem bych začal, tímhle, dívejte. První otázka z mnoha otázek, dali jsme učitelům 40 otázek, byla otázka, jestli si učitelé myslí, že je umělá inteligence nahradí. Jinými slovy, jestli nahradí profesi učitele. Jestli dojde k tomu, že by doopravdy došlo k fatální náhradě učitelské profese. A tady to, co je zelené, to znamená, že oni s tím souhlasí. To, co je červené, znamená, že nesouhlasí. Takže když se na ten slide podíváte, zcela jasně vidíme, že učitelé fakt jako si myslí, že ne, že nás to nenahradí, že prostě AI jako není tak úžasná technologie, která by nás dokázala vyautovat z toho systému. Zároveň ale si učitelé velmi dobře uvědomují, že umělá inteligence promění způsob práce učitele, což hodně souvisí s takovými věcmi, jako je zadávání úkolů. Jo? My jsme samozřejmě mapovali, kolik třeba procent žáků používá AI k podvádění a učitelé se o tom dozvěděli. Jo? Samozřejmě nemáme data o tom, kolik učitelů se nedozvědělo, jakože ty žáci jako podváděli, za chvilku vám to ukážu, ale máme i data o tom zneužití té AI a učitelé dobře vědí, že umělá inteligence prostě promění způsob jejich práce a hlavně bude po nich vyžadovat úplně nové znalosti a dovednosti, které v tuto chvíli prostě nemají. Jo, z oblasti třeba didaktiky, která je spojena s AI, protože AI funguje fakt úplně jiným způsobem, než byli standardní didaktici prostě zvyklí. Jinými slovy je potřeba přemýšlet, jaké učivo zadáváme žákům, jakým způsobem ho zadáváme, aby to mělo efekt, aby to mělo smysl, jo, a aby to mělo nějaký i pozitivní jako dopad na rozvoj kognitivní stránky toho žáka. Jo. Takže to jenom na úvod 3 takové slajdy jednoduché a hned se podíváme na zkušenosti. Tak první, co nás zajímalo určitě, kolik reálně procent českých učitelů má zkušenost s používáním umělé inteligence. A tady ty data vyšly naprosto jasně, zhruba 1/3 učitelů. To jsou prosím vás učitelé ne ti, kteří to používají pravidelně, kteří by pravidelně zaváděli do svých hodin AI, ale to jsou učitelé, kteří si to prostě zkusili, kteří vlezli do toho ChatGPT, něco si vygenerovali, zkusili si vygenerovat obrázek, zadali nějaký požadavek, nějaký request. Jo? Takže nevztahujeme to na učitele, že by to fungovalo tak, že 1/3 učitelů to aktivně používá v praxi, to ne, ale 1/3 učitelů si to vyzkoušela. Jo? A
bohužel dochází k efektu, že je velký rozdíl mezi vyzkoušením si a s pravidelným používáním pro podporu výuky, pro podporu vzdělávání. Krásně jsme to viděli na příkladu ChatGPT. ChatGPT se vyzkoušelo podle našeho souboru nějakých 35% českých učitelů ze základní škol. Jenže potom, co si to vyzkoušeli, tak vlastně zůstalo jenom 25%, který to potom začali jako využívat nějakým způsobem ve výuce. A je to dané mimo jiné i tím, že drtivá většina těch učitelů, kteří si zkusili ChatGPT, tak si vyzkoušeli verzi 3,5, která je z listopadu 2022. To je ta verze, která chybuje, halucinuje, nezvládá logické úkoly z matematiky, prostě chybuje. A učitelé i v tom červnu prostě žili v představě, že když se řekne umělá inteligence, generativní textová, tak je to ChatGPT, což je ta zelená ikonka. Takže my jim na vzdělávacích akcích vysvětlujeme, ne, soustřeďte se na jinou ikonku, hlavně na fialovou, to je GPT-4, nebo zkuste použít třeba Bing, jo, nebo Google Bard, nebo nějaký nástroj, ale prostě nepoužívejte zastaralé nástroje. Jo. Ta umělá inteligence se neustále vyvíjí. Teď během letošního roku v březnu jsme měli GPT-4 a na konci roku bude GPT-5 pravděpodobně odladěná. Jo. Takže ten pokrok, ten trend, ten růst je velmi jako rychlý, takže učitelé se musí uvědomit, že nemůžou zkoušet to, co bylo před rokem, ale musí si zkoušet ty aktuální, opravené věci, které hodně fungují. Takže s tím je potřeba počítat, že zkrátka část učitelů opustí používání AI, protože si prostě zkusí ten špatný model. Pak tu máme využívání učitelů už mezi českými učiteli. My jsme se ptali učitelů, jestli používají AI na přípravu na vyučování, což je prostě ideální způsob, jak si to otestovat, jo. Nechat si vygenerovat přípravu, nechat si vygenerovat nějaký test, jo. Promyslet si, jak by mohla probíhat hodina, naplánovat si nějak tu výuku. A tady nám 27% učitelů potvrdilo, že si doopravdy tohle to vyzkoušeli, že ten ChatGPT používají tady pro tyhle ty aktivity, jo. Takže je tady nějaká část učitelů, není to 80%, je to prostě 27%, kteří to používají reálně v přípravě na vyučování. Stejně tak máme data, kolik učitelů to používá v reálném vyučování. Jo? Zhruba 15% českých učitelů to nasadilo do reálné výuky, ale pozor, oni často nevědí, že jsou tady nějaké jako limity, jo? Že jsou tady, dejme tomu, limity spojené s věkem. Jo? Spousta učitelů si myslí, že můžou třeba žáky generovat pomocí ChatGPT ve výuce nějaký obsah, a dělají to ti žáci, jo? Což je ale proti té licenční politice toho ChatGPT, protože musíte mít souhlas rodičů od 13 a jsou různý verze a různé variace. Jo? Jinými slovy, prostě 15% učitelů jsou ti, kteří to využívají, zkouší to používat ve vyučování, ale často prostě bohužel nerespektují ty limity, které jsou nastaveny nějakými těmi pravidly používání té dané konkrétní služby. Tady už máme soubor těch nejpoužívanějších nástrojů v současnosti. Co nás velmi překvapilo, byli chytří hlasoví asistenti na druhém místě. Jo. My jsme předpokládali, že učitelé nebudou používat takové věci, jako je třeba Siri, jako je Alexa, a už vůbec ne třeba ve výuce. Jo. Ale část učitelů nám doopravdy potvrdila, že si s těmi asistenty hrají ve výuce, že třeba ve výuce angličtiny zkouší trénovat s žáky výslovnost, jestli ten žák dokáže správně požádat tu umělou inteligenci, aby odpověděla a podobně. Takže ty byly na druhém místě. Na třetím místě byl Bing Chat a potom jsou tu generátory grafiky. V červnu existoval model DALL-E 2, asi to znáte, to je takový ten volný model, co si zkoušíte na Bingu a generuje vám to obrázky. Teď už máme model DALL-E 3, jo, který je jako lepší, výkonnější. No a potom tu máme další nástroje. Tady chci vypíchnout, Google Bard tady má 2% z toho důvodu, že prostě on přišel na ten trh později. Jo. Ty data jsou sbírané do června a bohužel to nasazení toho Google nebylo tak stejně rychlé, jako nasazoval umělou inteligenci Microsoft nebo jako OpenAI. Jo. Takže proto jsou tady nízká čísla, kdybychom to měřili teď, o 3 měsíce později, ten Bard by určitě skočil, jo. Ale prostě tohle jsou data z června, kde ten Google Bard ještě nebyl nasazený a nebyl masově učiteli používaný. Jo. Samozřejmě nabízí se otázka, k čemu úplně konkrétně učitelé umělou inteligenci používají, ať už se bavíme o té generativní umělé inteligenci textové, nebo té umělé inteligenci generující obrázky. Na prvním místě generují texty do výuky různého typu. Prostě chtějí vygenerovat nějaký text do nějakého úkolu, do nějakého cvičení, vygenerují si text. Jo? Potom samozřejmě překlady, ale tady už dřív oni používali třeba DALL-E, jo? Jako nástroj, ne, DALL-E. Ten původní prostě modelový nástroj DALL-E používali taky jako pro podporu vzdělávání a překladu. Ale na třetím místě máme přípravu testů. Jo, učitelé si zkusili vygenerovat testy, což je super. Během několika vteřin dokážete vygenerovat test. Samozřejmě musíte dobře zadat prompt, musíte dobře zadat tu otázku, ten dotaz, který tomu systému dáváte. Na dalším místě byly obrázky do výuky. Potom tady máme moc pěkný příklad ověřování informací. Tam šlo o to, že oni si vygenerovali třeba řešení slovní úlohy, které bylo chybné. A žáci měli přijít na to, v čem jako byla ta chyba.
čem ten systém chyboval, jo? Proč to nebylo správně, takže k tomuto, ale také to používali třeba pro generování fejkových fotografií. Možná se zaznamenali fotografie vygenerované Midjourney, to znamená papež František, že v té bílé péřovce to generovala umělá inteligence, nebo zatýkání Donalda Trumpa policií, jo, to byly takové typické příklady fotografií, které se používaly v rámci dezinformací a které prostě se objevily najednou na internetu a začaly se šířit, jo. Takže musíme s tím počítat, že tyhle nástroje samozřejmě můžou tvořit nejrůznější obsahy, včetně těch obsahů nepravdivých. No a pak tady máme část učitelů, kteří použili tyto nástroje pro plánování výuky, nějaké naplánování a podobně. A pak jsou ta čísla nižší, jo? Takže další aktivity jsou tam samozřejmě také, ale už je jich podstatně níž, méně. Teď se zaměříme už konkrétně na ten nástroj ChatGPT, který je jako nejrozšířenější, nejpopulárnější a podíváme se jak na ten jazykový model, tak na ten samotný nástroj, protože to je vlastně to, co zarezonovalo v tom listopadu 2002 internetem, to je přímo ono, takže proto jsme se podrobněji zaměřili na ChatGPT a na Bing Chat, které v té době fungovaly, oba dva fungovaly na modelu GPT, takže bylo ideální je vyzkoumat a zjistit, jak na tom ty učitelé jsou a zda si to vyzkoušeli a s jakým výsledkem. Tak. A tady je ten problém, jo? Tady vidíme první problém. 38% českých učitelů si vyzkoušelo ChatGPT v neplacené verzi. Učitelé mají rádi věci, které jsou úplně jako zadarmo, jo? Rádi si je zkouší. To tak bývá, já si taky rád zkouším věci, co jsou zadarmo, jo? Rád dostávám dárky, jo? Prostě to je v pořádku. Jenže problém je, že tenhle ten model má obrovské množství jako limitů, velké množství prostě chyb, jo? A přes 14 dny zrovna Česká televize ukazovala v reportáži, jak umělá inteligence nedokáže vyřešit nějakou matematickou úlohu Cermatu. No a použili ten model zelený, ten model 3,5, model GPT-4 to samozřejmě vyluští v pohodě. Jo, a to řešení máte správné. Takže to je prostě kámen úrazu. Oni si zkoušeli to, co je zadarmo a potom si mysleli, že takhle funguje umělá inteligence. Jo. Jenom 2,8% učitelů si vyzkoušelo tu placenou verzi, která teda stojí jako $20. Jo. Jako je to fakt nějaký náklad. Pokud chcete mít verzi plus, tak měsíční poplatek stojí $20, ale dostanete obrovský benefit. Dostanete spoustu nástrojů, pluginů, je to jako vylepšená verze, natrénovaná na mezinárodních testech. Jo. Je to fakt něco jako dobrého. No, ale prostě učitelé jdou po tom, co je jako zdarma, což může být fakt velký problém. Jo. A asi 8% učitelů se vyzkoušelo Bing Chat. Tak, k čemu používají GPT, to v podstatě velmi, velmi kopíruje to, co jsme si ukázali před chvilkou. Takže ChatGPT, ten zelený sloupeček je, že to nepoužívá. Jo. Takže prostě 61% učitelů, 62% nám řekla, my to jako nepoužíváme, jo, ne, nepoužíváme, ale potom už tam máme ty učitele, kteří pomocí GPT generují texty, překlady, plánují výuku, připravují a tak dál, jo. Takže situace není růžová, ale není ani černá. Situace je prostě přirozená, ten model, ta umělá inteligence v době, kdy jsme sbírali data, tady byla 6 měsíců. A to je náhodou výborný výsledek. Na 6 měsíců, to je úplně nové technologie, tak to jsou fakt jako data, která jsou poměrně pozitivní, jako z mého úhlu pohledu. Tak, teď se podíváme malinko na etický rozměr, protože to samozřejmě učitelé hodně pálí, hodně zajímá, jo, jako jak se to teda bude zneužívat, nebo co s tím, jo, jestli se to dá zneužít třeba k podvádění. No, my jsme se učitelů zeptali, jestli se stotožňují s tím, že umělá inteligence slouží a bude sloužit žákům k podvádění. No tak jasně, že zhruba polovina učitelů nám řekla, že jo, že jo, jste učitelé, tak si asi umíte představit, jakým způsobem se to dá zneužít ta technologie, že jo. A 34% pedagogů potvrdilo, že vědí o tom, že jejich žáci tuto technologii zneužili. Tam je strašně důležité to slovo vědí o tom. Jo. Pak je tam velký množství lidí, my nemáme ty data, samozřejmě, kteří o tom jako nevědí, protože ten žák dokázal správně napsat prompt, jo. Že prostě věděl, že není ideální odevzdat esej v angličtině napsanou oxfordskou angličtinou, ale prostě zadal do toho promptu, že chce, aby to vypadalo, že to napsal si žák deváťák, jo, ať jsou tam nějaké chyby, ať jsou tam nějaké překlepy, ať jsou tam nějaké odchylky, jo, a tohle není fakt problém zadat do té technologie, jo. Jinými slovy, musíme změnit myšlení, jo, tam fakt není problém v tom podvádění. Každá technologie vždycky se objevila. V jakékoliv revoluci, tak vždycky byla zneužita k podvádění, úplně cokoliv. Když se objevily mobilní telefony, okamžitě se začaly zneužívat, jo. Takže podobně můžeme očekávat, že prostě i nástroje AI budou nějakým způsobem zneužity a my se můžeme podívat na co, že jo. Takže tohle jsou prosím vás data od těch učitelů, kteří o tom vědí.
data od těch, co to nevědí, vám neukážu, protože nemám. Jo, ale tady ta data jsou jasná. Generovaná esej, generovaný referát. Jo, vypracujte referát na nějaké téma. Zas učitelé si myslí, že když zadají to téma tak, že bude to tvůj subjektivní zážitek z prázdnin, že to nejde vygenerovat. No samozřejmě, že jde, jo. Vygeneruj můj subjektivní zážitek z prázdnin, ve kterém bude louka, voda, prostě koupání a pěkný počasí, jo. Není to fakt problém, takže 24% učitelů nám potvrdilo, že jejich žáci vygenerovali esej, 16% překlady, 11% prezentace. Asi jste si všimli, že spousta nástrojů, včetně oblíbené Canvy, umožňují vlastně teďka vygenerovat template prezentace na základě zadání klíčového slova, takže v podstatě máte nějaký slušný základ pro prezentaci. Spousta učitelů zase zadává ten úkol. Připravte si prezentaci na téma Jan Amos Komenský, takže Canva vám s tím hodně jako pomůže. A samozřejmě další nástroje to budou umět velmi rychle, jo. Pak tam máme vygenerované odpovědi testů, protože některé školy se pokoušely stále ještě třeba online testovat žáky, jo, a ty žáci věděli, že když prostě ten test skopírují do vedlejšího okna, kde mají ten chat GPT, tak mají výsledky hned. Dostanou je okamžitě. Nedávno jsem dělal testy cermatovských přijímaček, úspěšnost GPT-4 je 80-100% u všech otázek, jo, během několika vteřin. Takže opravdu je to něco, co se dá zneužít a my s tím jako musíme počítat. Ale já jsem pozitivně naladěný, já se spíš dívám na ty benefity, na ty pozitivní cesty, jak se to dá využívat. Regulace. Velmi silné téma, jak to regulovat. A to je právě to, co se objevilo v těch médiích, jo, že učitelé to zakazují, nepovolují to, jo. Takže pojďme se podívat na regulaci. Samozřejmě, umělá inteligence se dá regulovat jednak na úrovni nějakých vnitřních řádů škol, na úrovni nějakých vnitřních předpisů. A tady nám z toho vyšlo jednoznačně, že 70% škol vlastně nemá nastavena žádná pravidla uvnitř svých vnitřních řádů. Jo. Samozřejmě existuje spoustu doporučení od NPI, od univerzit, od prostě nejrůznějších subjektů, AI dětem. Prostě my vydáváme nějaká doporučení, ale ty školy to nemají integrované uvnitř nějakého závazného dokumentu. Jo. 70%. Mimochodem podobný data vám poskytne i UNESCO. Nedávno zveřejnili zprávu o používání AI v Evropě a tam to bylo až 80% vzdělávacích subjektů. Oni tam teda zahrnuli asi 500 jako škol na úrovni základních škol, ale je to velmi podobné, ty data jsou velmi podobné, ale je to přirozené, protože takhle rychle jako nedokážeme reagovat. Jo. Takže můžeme předpokládat, že tohle je třeba jeden z našich cílů, snížit ten poměr třeba na 10%, jo, z těch 70, aby ty školy měly nastavený jasný pravidla. My třeba u nás na univerzitě taky jsme začali jenom doporučeními, protože to je dost těžké jako naformulovat pravidla tak, aby se dala vymáhat, aby byla konzistentní, aby byla jasná, srozumitelná. Jo? Není to jak doporučení. Doporučení je v pohodě. Buďte otevření, buďte prostě pozitivně naladení, buďte kreativní. To je fajn, ale nic to nedokážete vymáhat potom v realitě, když zjistíte, že ten žák to třeba zneužil. Jo? Takže je potřeba přemýšlet i tímhle způsobem, jak nastavit ty jednotlivé vnitřní řády tak, aby to mělo smysl a aby opravdu k té regulaci docházelo. No a co tam máme, co? Co tam my zatím nemáme právě tyhle pravidla, my máme jenom etická doporučení, jo? Protože my jsme na tom všichni stejně, jak základky, tak střední, tak vysoký, velmi podobně. Jo? Problém je, že není úplně dokončená legislativa, jsou tady různé právní názory na různé situace a my můžeme vlastně apelovat na studenty, chovejte se zodpovědně, chovejte se eticky, nepodvádějte, citujte, pozor, ChatGPT jako necituje, citujte tam do toho, jo? To všechno dělat můžeme, ale nemáme to jak jako ověřit, jak vymáhat, jak zjistit, že to někdo nezneužil, jo? Prostě nemáme ten nástroj, který by ověřil, že to naše pravidlo funguje. Takže zatím jdeme spíš tou cestou pozitivní, to znamená doporučovat, nastavit tam nějaký pravidla, ale nemáme nic, co by se dalo vynucovat. Jo? Je to velmi jako těžký. Když se podíváte, existuje spoustu detekčních nástrojů, co umí detekovat, jestli daný text vygenerovala AI, ale na češtinu jsou jako nepoužitelné ve většině případů. Jo, u mých textů, co jsem se díval, testoval jsem asi 4 detekční nástroje, u všech vyšlo, že je psal robot. Jo? Takže tak. A já už dostávám pokyn, že přetékám do basketbalu, jo. Takže dojedu jenom 2 poslední slajdy a už budeme na konci. 67% českých pedagogů nezakazuje svým žákům používat nástroje umělé inteligence vůbec, jo. A 30% českých pedagogů reguluje používání umělé inteligence podle konkrétní situace. Jinými slovy, zapomeňte na to, co jste si přečetli někde na iDNESu nebo někde u novinářů, prostě není to tak, pouze 3% učitelů jsou nastaveni tak, že by zakazovali žákům používat nástroje umělé inteligence. Tak, můj čas se naplnil. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak kontakt na mě Kamil Kopecký a tuto prezentaci najdete i u nás na webu ai.upol.cz. A to je všechno. Moc děkujem.